Co dělat s tím, když city ve vztahu takzvaně ochladnou? Tohle otázku dostávám průběžně v mnoha různých formách. Jmenuji se Denisa Ria Palečková a už 20 let lidem pomáhám, aby žili šťastní ve svých vztazích a ve svých životech. Jak už jsem říkala, v mnoha různých obdobách mi chodí i otázka, co dělat. Už to mezi námi vychladlo. Nebo manželka říká, že něco ke mně cítí, ale láska to není. A většinou tahle zkušenost přichází po nějaké delší době ve vztahu, kde často uplynula řada let, a možná je tam i několik dětí. A většinou v tomto rozpoložení bývá i taková situace, kdy my za ty roky v sobě zkrátka spoustu věcí uzavřeme. A kdy žena například prožívá, on mě nevnímá, on mě nevidí, on mě neslyší, nebo on nedává moje emoce, já se nemůžu naplno projevit. Když něco mu vyjádřím, tak on mě umlčuje nebo racionalizuje, chce si se mnou povídat nebo odchází. Muž třeba zažívá, ona mě nerespektuje, ona mě neoceňuje, ona si mě neváží, pořád mi něco vyčítá, ať dělám, co dělám, tak pořád je všechno špatně. No, tohle bývají takové časté postesky mužů, kteří se snaží, aby žena ve vztahu byla pokud možno šťastná a spokojená jednou provždy, ale nezřídka se to zdá být jako neuvěřitelně těžký úkol, protože jakmile on splní jednu podmínku nebo jedno přání, jeden požadavek, tak přichází další a další a další. A můžu vám říct, že mnoho mužů je velmi zoufalých, že nedokáže přijít na způsob, jak to udělat, aby partnerka konečně byla spokojená. A na té druhé straně, jak už jsem říkala, mnoho žen nenachází způsob, jak to udělat, aby mě konečně pořádně vnímal, aby mě cítil, aby mě slyšel a viděl a tak dále. Tak to jsou takové typické situace mezi muži a ženami. Samozřejmě každý vztah je jedinečný, ale zmínila jsem ty, se kterými se setkávám poměrně často. A tyto pocity nedocenění, nevyslyšení a tak dále vedou nezřídka k tomu, že se prostě začneme uzavírat. Že na začátku jsme třeba otevření jeden vůči druhému, a pak přijde taková studená sprcha a bolí to. A tak si řekneme, radši to nebudu cítit. A většinou nad tím takhle nepřemýšlíme, je to hodně podvědomý proces, kdy my v sobě zkrátka něco zavřeme. A přemístíme svou pozornost na práci, na děti, na nějakou formu výkonu a opravdu jakoby uzavíráme svoje emoce. Ta nevýhoda je, že když začneme uzavírat emoce, tak tím vztah oslabujeme. A začne se oslabovat intimní život, protože potlačené emoce potlačují i sexualitu, zejména u žen. A najednou začneme mít ten pocit, že už nic necítím. Ale to už nic necítím, už to mezi námi vyprchalo, už to vychladlo, většinou znamená, dali jsme pokličku na řadu bolavých věcí, které se mezi námi staly. A ta poklička pak vyústí v pocit určitého umrtvení vztahu. Ale to neznamená, že by ten vztah byl opravdu mrtvý. Takže ta cesta k tomu oživení nezřídka bývá přes nadzvedávání pokliček a čištění toho, co jsme v sobě jeden i druhý uzavřeli v průběhu těch let. A pak je to i o tom, abychom začali budovat pilíře intimity a blízkosti a lásky, protože to také často v těch letech bylo zanedbáno. A teď, co já myslím tím nadzvedáváním pokliček, není to o tom, že bychom začali do nekonečna analyzovat nějaké bolavé situace. Spíš je to o tom, abychom si dovolili to, co je přítomno v těle, jako nějaký pozůstatek bolavé minulosti, abychom si dovolili to procítit. A procítit ale neznamená o tom mluvit, neznamená to analyzovat, neznamená to řešit, protože většinou to ani vyřešit nejde.
Je to opravdu o tom uznat, že au, tohle mě bolí, tohle mě bolelo, a dát tomu prostor. Bez výčitek. Jo? A to je to nadzvedávání pokliček. A já to takhle říkám v pár větách, ale ono je to trošku umění přijít na to, jak to vlastně chutná. Jak to chutná, že si jenom prožiju, procítím určitý pocit bez té analýzy, bez toho vkladu rozumu, který mi tam něco říká zleva zprava, bez těch slov, bez výčitek a podobně. Ale je to téma, na kterém třeba hodně pracuju se ženama na ženských kurzech. A jak si dovolit v takové jednoduchosti jenom cítit a pustit to. A když to dokážeme, tak do našeho života přichází obrovské uvolnění, obrovská úleva, obrovská lehkost. A tady rovnou i zmíním něco, o čem jsem chtěla mluvit malinko později, ale přichází mi to sem. A sice, že velkou část výčitek, které máme vůči partnerovi, vůči němu nebo ní, máme tak nějak neprávem, že souvisí s naším vlastním vnitřním nastavením, třeba s tím, co nás bolelo a zraňovalo v dětství. A my máme velké šance, abychom v těch partnerských vztazích zažívali něco z dynamiky, kterou jsme zažívali jako děti s našimi vlastními rodiči. Jo, mnoho lidí, když se nad tím zamyslí, zjistí, aha, takže to, co mě nedával táta nebo máma, já to vlastně chci po mým partnerovi, partnerce, a to je přesně to, co oni mi nedávají. Jo, že se tam opakuje ta dynamika. Protože my jsme na to nastavení, my jsme na to naladění. Je to fatální? No není, my to můžeme měnit a mění se to už skrz to, že si zvědomujeme tyhle vzorce a už tam přichází určitý odstup a tím pádem úleva, aha. Takže ono to možná nesouvisí tolik s tím partnerem a třeba to souvisí se mnou, s mojí vlastní životní zkušeností, s mým vnitřním nastavením. A já vám můžu říct, že tyhle zkušenosti jsou obrovsky hluboké. Od toho, že žena, jejíž otec byl alkoholik, si nachází jednoho partnera za druhým, kteří jsou alkoholici. Dokonce vstoupí do vztahu s mužem, který alkoholik nebyl, a on v průběhu vztahu začne pít. Jo, takhle silné jsou ty vzorce, kdy my se navzájem ovlivňujeme a právě třeba někdy i skrz to, co bylo bolavé v našem životě, znovu vytváříme bolavé situace i tam, kde by vůbec být nemuseli. A pak je to o práci s tím vlastním vnitřním nastavením. Jo, třeba tohle, o čem mluvím, tady je hodně užitečné přepisování těch vnitřních vzorců, těch vnitřních limitů. K tomu ze srdce doporučuji přepis limbického otisku, protože ten je právě o přepisu toho vnitřního nastavení, které v sobě mám a které velmi často vznikalo v raném dětství, případně v průběhu dospívání. A tohle vnitřní nastavení zásadním způsobem určuje, jak prožíváme sebe a svět kolem nás a druhé lidi, a dokonce ovlivňuje i jejich chování. Opravdu. A my si často máme tendenci myslet, že ostatní jednají tak nějak nezávisle na nás, ale naše vnitřní nastavení obrovsky ovlivňuje, jak k nám druzí přistupují. Proto já musím říct, že kromě toho, že dělám kurzy, kde pracujeme na tom vztahu, na komunikaci, na intimitě, na tom, jak zacházet s těma emocema, tak ale velká část mojí práce, která se také týká vztahu, i když nejen, je právě o tom vnitřním nastavení. Pro ženy tady bývá tak důležité vytvořit víc láskyplnosti vůči sobě, protože my často po partnerovi chceme, aby mě víc viděl, aby mě líp vnímal, aby mě víc naslouchal. On mě nevidí, neslyší, nevnímá. Jo? To je velký povzdech mnoha žen. Nebo on tady se mnou není. A tím myslíme, jeho pozornost není se mnou. A když se na to jdeme podívat z té druhé strany, tak si ale můžeme říkat, a jakým způsobem já tu pozornost přitahuju, a nebo naopak odpuzuju. Jedna z těch otázek vůbec je, kolik pozornosti dávám já sama sobě, nakolik naslouchám svým potřebám, nakolik respektuju svoje hranice. A tady mnoho žen má obrovské rezervy. Tlačíme na sebe, když už nemůžeme, překonáváme se,
ignorujeme svoje pocity, potlačujeme svoje pocity a pak chceme, aby nás partner vnímal a respektoval. To moc nejde k sobě. A netýká se to jenom partnera. Jo? Pak jsou to i naše děti, naši spolupracovníci, naši rodiče, tchán, tchýně a tak dále. Jo? Takže tím, že začneme měnit vztah k sobě, postoj vůči sobě na více pozorný, láskyplný, respektuplný, to je jediná spolehlivá cesta, jak zažívat víc lásky, respektu a pozornosti od ostatních. Kdyby vás k tomu zajímalo víc, tak na to je totálně zaměřený můj online kurz Láska je tvůj zdroj. Je to o tom, a protože je to tak základní a silné téma, tak ovlivňuje všechny aspekty našeho života. Takže i tím my můžeme velmi hmatatelně měnit partnerský vztah. My můžeme opravdu hmatatelně měnit, jak se k nám druzí chovají, tím, že měníme svoje vlastní vnitřní nastavení. A není to jenom moje teorie, je to zkušenost, kterou mám podpořenou skrz stovky referencí lidí, kteří tohle na své kůži zažili. Wow, moji rodiče se ke mně chovají jinak. Wow, s mámou se dá mluvit. Wow, partner mi nachystal večeři a strávil celý večer se mnou a měli jsme nádhernou noc. Jo? A tohle všechno se děje i na základě té změny vlastního nastavení. Takže tohle nepodceňujme a je to i dobrá zpráva, protože nám to dává možnost vylepšovat vztahy s druhými, aniž by ten druhý cokoliv musel dělat. No a pokud ale je ten druhý připravený něco dělat, tak je to samozřejmě skvělé, protože, jak se říká, žádný učený z nebe nespadl. A i o vztazích a intimním životě je velmi důležité se učit. Pokud jste neměli tak úžasné vzory, například ve svých rodičích, jo, ale to se stává málo kdy, že by někdo říkal, wow, mý rodiče, oni byli tak super, oni se tak milovali, oni byli tak vášniví. Takový vztah, jako mají, takový si přeju i pro sebe. Znám málo lidí, kteří tuhle zkušenost od svých rodičů mají a je to skvělé, že to je, ale většina řekne, tak já nevím, no měli se rádi, ale úplně ideální to nebylo a vlastně takhle bych žít nechtěla nebo nechtěl. A my nevíme spoustu věcí o tom, jak funguje ten druhý. Máme hodně zkreslené představy i o sexualitě. Často na sebe tlačíme, máme tah na branku, tlačíme se do sexuálního výkonu, máme různé předpoklady, současně se bojíme komunikovat. Aha, je toho opravdu, opravdu hodně. Takže pokud je i partner či partnerka ochotný se učit o vztazích a intimitě, je to výborné, protože skutečně obrovskou inspiraci můžeme do svého vztahu načerpat, ať už nám je 20 nebo 70. Nikdy není pozdě. A když se vrátím k tomu tématu na počátku, takový ten pocit, něco cítíme, ale láska to není, vychladlo to, odcizili jsme se, tak za mě stojí za to projít skrz tu džungli těch uzavřených pocitů, které tam v drtivé většině případů bývají, a podívat se, co v tom vztahu skutečně je. Jo? Podívat se jakoby za tu uzavřenou bránu a dát si tu práci takové něhy, trpělivosti, lásky, plnosti projít i skrz to, co v tom vztahu a komunikaci může být bolavé. Protože to umění lásky a vášně v dlouhodobém vztahu není o tom, že byste našli někoho, kdo je s váma tak totálně kompatibilní, že jenom procházíte růžovou zahradou vztahu. Jsou tam různé třecí plochy. Samozřejmě v každém vztahu se můžou projevovat různě dramatickým a intenzivním způsobem, ale třecí plochy přirozeně vznikají. A to umění není v tom najít partnera, se kterým žádné třecí plochy nikdy nevzniknou, ale je to umění, když je nějaký konflikt, když to někde skřípe, znovu a znovu hledat cestu k sobě. Jo, je to třeba takový to, naštval jsi mě, ale já tě miluju. Pořád na mě křičíš, ale já tě miluju prostě. A nechápu, proč mi to vyčítáš, ale miluju tě, jsi úžasná. Jo? A
vlastně hledat tu cestu k sobě a vyžaduje to i velkou připravenost dát stranou svoje ego. Jo, takový to jsem uražená, jsem zraněná, nechci s tebou mluvit. Tak i když to bolí, tak se otočit k sobě a znovu dávat pozornost jeden druhému. Samozřejmě je tam i ta ochota ustoupit, ale ne za cenu sebe potlačení, ale třeba i ustoupit právě z toho požadavku ega, jo? Nebo ustoupit, protože vím, že ten vztah je pro mě důležitější, než to, že se potlačím. Jo? Ale není to ustoupit ve smyslu zatnu zuby a vydržím to. Je to vědomé rozhodnutí se pro a to má potom úplně jinou kvalitu. No a vy, kdo třeba ve vztahu tápete a potřebovali byste nějakou podporu, tak naprosto prakticky první krůčky na mém webu denisapalečková.cz najdete 3 klíče pro naplněný vztah. To je taková krabička první záchrany, videoseriál zdarma. A potom velmi transformační zkušenost, která vás z toho partnerského chladu může docela rychle přehoupnout do lásky a vášně, je i kurz Retreat pro páry, který probíhá o víkendu. A máme různé víkendy v průběhu roku, buď to je v živé podobě, živé setkání, anebo některé ty kurzy i streamujeme, vysíláme. Tam jenom podotknu, že to, co je vysíláno, jsem já a můj kolega, se kterým kurz učíme, nikoli v ostatní účastníci, je vidět jenom to, co je řečeno, ale nikoli v sál. A takže se můžete třeba i dívat z domova a absolvovat ten kurz z domova, pokud vám situace nedovoluje cestovat z nějakého důvodu. A tohle chci vyslat do světa, protože vidím tolik případů, kdy je tam rozladění, bolest a právě třeba i to odcházení od sebe, i když by to vůbec nebylo nutné. A tak taková moje slova k tomu jsou, a zkuste udělat maximum. Dejte si třeba nějaký časový rámec, třeba půl rok nebo rok a vyživujte ten vztah. Začněte něco měnit, pracujte každý sám na sobě, pracujte ve vztahu spolu, léčte si svoje dětské zranění, vyživujte sebe a svoje potřeby, a učte se o tom, jak lépe komunikovat jeden s druhým, jak se lépe dotýkat, jak zacházet s různými momenty ve vašem vztahu a udělejte z toho prioritu. A po nějaké té době si řekněte, je to lepší, není to lepší a odejít od sebe můžete i později. Jo? Tohle někdy pomáhá. Ne takové to, OK, já to musím vydržet, prostě celý život odtrpím v tom vztahu. Ne, ale můžete si dát nějaký deadline, a uvidíte, co se bude dít a maximálně si řeknete, tak to nepomohlo, ale hodně jsem se po cestě naučila nebo naučil. Tak to jsou moje doporučení pro vás ze srdce a pokud jste ve chvíli, kdy procházíte nějaké náročnější období, tak vám moc přeju, aby co nejdřív to zase prozářily ty paprsky lásky a abyste našli úlevu v tom, co prožíváte. Taky nechci říct, že by každý vztah musel vždycky za každou cenu držet. Určitě je nějaké procento párů, kde přichází úleva spolu s tím rozchodem nebo rozvodem. Ale moje pozorování spíš je, že u většiny vztahů lze ten vztah až překvapivě hodně zlepšit, vyživit i tam, kde jste mohli mít pocit odcizení. Takže vám moc držím palce. A další zdroje najdete na mém webu denisapalečková.cz a budu se těšit zase na viděnou, ať už takhle přes obrazovku, anebo naživo.